Partnerem Kranče je KB Premium. Prémiové bankovnictví od Komerční banky pro klienty, kteří vědí, kam míří. Tohle je Crunch, podcast serveru Czech Crunch. Já jsem Česmír Strakatý a mým dnešním hostem je Jan Grolich, hejtman Jihomoravského kraje, člen KDU ČSL. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání jeden z těch dvou nejúspěšnějších politiků vládních stran v posledních krajských volbách. Vy jste se spolu získali bez, mála, bez opravdu velmi mála, 40, 40%. Já jsem tu nedávno mluvil s Martinem Kubou, který mi nechtěl na to úplně odpovědět, zkusím u vás. Máte návod na to, jak to udělat? Jak těch 40% dosáhnout? Jak to, jak to předat svým kolegům v Praze, tak aby vás třeba ne skopírovali, ale by se inspirovali? No tak... Jsou podle mě dvě rozdílné odpovědi na tu otázku. Já jednak uh, jsem asi schopný, už uh, s ohledem na to, že už to je asi dva týdny nebo kolik, tak uh, s tím jako odhledem už jsem schopný říct, co asi vlastně zafungovalo, ale vzhledem k tomu, že to je hlavně o dlouhodobé práci, tak si myslím, že to není už úplně přenositelné na tu vládní úroveň, hmm. protože vždycky se vládě vyčítá nějaká, nějaký způsob komunikace, co si myslím, že dá se říct spojuje, jak mě, tak toho Martina Kubu, že komunikujeme trochu jinak, úplně jiným způsobem a komunikujeme tu práci, kterou jsme teď čtyři roky dělali a, a ta práce za námi a nemyslím teďka osobně, ale za celou tou radou, protože my jsme si dali nějaký jasný priority, ty se odpracovali, bylo od, co, od, od, od čeho se odrazit a bylo, co tím pádem komunikovat a, a to se ukázalo v těch volbách, že ti lidi to, to prostě berou na té celostátní úrovni je to těžký, protože ti už mají za sebou nějaký tři roky, ne hmm. úplně dobrý tři roky, Nemyslím hmm. si, že jenom z jejich uh, nějaké chyby, protože to vládní období teďka není prostě jednoduché, ať už by tam seděl dokoliv, A tím pádem se jako těžko radí. No vy jste uh, ve vašem podcastu, který se jmenuje jiný podcast, který máte s, s, s jakýmsi kolegou, uh, řekl v tom posledním díle, že nechcete obhajovat to, co dělala vláda, nebo možná už to jako předposlední díl v souvislosti s tím, že nejdete do té velké Prahy, že nebudete kandidovat na předsedu KDU ČSL, což jste taky oznámil. A mně vlastně přišlo, že vy se k tomu prostě nechcete přihlásit. Vy prostě říkáte, nechci to obhajovat, nechci to mít na triko No to je hlavně z toho důvodu, že já na tom kraji vím, co jsme dělali, proč jsme dělali a staly se i chyby a já jsem schopný je komunikovat a vysvětlit, proč se to tak stalo a teda nebo přiznat tu chybu. Ale teď, když bych tam byl teďka hozený do té vody, tak já jsem u toho nebyl. Já jsem to prostě nevymýšlel, já jsem to nedělal. A kdybych takhle s váma seděl, tak byste se stoprocentně ptal i na věci, které se staly prostě před dvěma, třema rokama, a co já na to, a co řekl tam ten, a co řekl tam ten. A to, a to je strašně těžký. Takhle, já díky tomu, že jsem tam prostě čtyři roky, nebo jsem byl na kraji, tak jsem věděl o všech těch věcech a to hmm. se mě dobře komunikuje. No a mně se to být trošku. Uh použiju slovo výmluva, nemysl nemysl nemyslím to jakoby pejorativně, protože to by tam ale nemohl nikdo nikdo. Protože já se vás můžu stejně tak zeptat, nevím, nového předsedy ODS, Martina Kuby, se může zeptat na nečase, na to Polánka, na jeho působení, na Fialu, na všechny tyhle ty chyby vždycky. To jako je jedno, jestli to je tři roky nebo čtyři roky, ne? Nebo to určitě. sliby této vlády, vlády budou před volbami i po volbách porušené sliby. Tady. Ano, ano. Jo, sliby, které tato vláda po, po, porušila, budou jako téma dnes a budou jako téma i za rok nebo za dva. To po vidíte, dnes já dnes. si myslím, že na té krajské úrovni nejsou. No, nejsou. Že jsme, no že jsme nejsou. Ty tím, tím myslím, že kdybyste, kdybyste šel do Prahy, tak to vlastně znamená, že tam nemůžete jít, ale nikdy. Protože vždycky, vždycky to bude tak, že budete muset obhajovat něco, co prostě není vaše zodpovědnost. No, a nebo ne obhajovat. Nebo, nebo, nebo na cestě. Ale nebo mu taky může nastat čas, kdy uh, do toho vedení strany. Můžu já kandidovat z pozice, kdy třeba, teď jsme se o tom bavili v jiném rozhovoru, scénář, který všichni teďka jako predikují, že ano, suverénně vyhraje parlamentní volby a co bude ze spolu, to všichni hmm. berou jako jasnou věc a si myslím, že to není tak jasná věc. Ale v té situaci prostě nastane to, že KDU je opoziční strana a má před sebou čtyři roky opoziční práce. A, a tam mezi tím taky budou nějaký sjezdy. A ta strana bude v úplně jiné situaci, nebude ve vládě a dá se s tím už pracovat. Má, nebude, no, nebudou třeba před mnou čtyři roky, ale tři roky nebo dva roky, a to už se s tím dá pracovat. To mě právě přesně napadlo, jestli vlastně to není o tom, že nechcete jít teď do toho prohraného souboje. Mm -hmm. a z logických důvodů, to znovu to není vlastně hodnotící, protože ten souboj pro kohokoliv tam bude bude extrémně složitý a bude muset otáčet nějakou loď, která jde s nějakým směrem, má v sobě nějaké rány v trupu, které víme o nich, ta vláda dělala nějaké chyby, asi objektivně myslím, že to i sami přiznávají. A nebo prostě vy, vy říkáte, situace je složitá, tak situace je vždycky tak nějak složitá. Že jo? Tak prostě po těch volbách a navíc ještě z opozice to pro vás může být daleko příhodnější situace možná. Teoreticky ano, já určitě neříkám to, že já nebudu kandidovat teď, ale za dva roky přijďte kluci a já vás povedu, to tak jako určitě není. To, to, to prostě v té politice se dějou různé věci a za mě ideální scénář je to, že spolu vyhraje volby, poskládá tady vládu, zestane, vy se směte, ale to se stát může. Yes. Jo. A, a za mě to je naprosto ideální scénář. Nepotřebujte mě v Praze a říkejte, Grolichu rolichu na Jižní Moravě a já tam velice rád zůstanu, ale mm. dokážu si s tím 40% výsledkem v zádech si člověk samozřejmě uvědomuje, že to je výsledek, který má nějaký nadregionální význam, hmm. a proto tady vlastně jsem, že jo, jinak byste si mě ani pozvali, a, a člověk si prostě uvědomuje, že tam prostě něco je a s tím něčím se prostě do budoucna třeba bude muset pracovat, jo, a, a třeba nastane čas, kdy to bude mít větší logiku, než to dává teď v tuto chvíli. Hmm. Um, pak ale by mohl někdo říct, že to, co vy jste říkal, mimo jiného jako vaše důvody, chci zůstat v kraji, práce pro kraj, že to jsou vlastně dobré důvody. Martin Kuba je taky používá, hmm. ale možná zástupné. Hmm. Že vlastně ta situace je teď tak složitá, že jako pragmatický člověk a racionální člověk si říkáte, vždy to nedává smysl. Ať se, ať se pobíjí, ať, ať ať si to zkusí a já pak třeba přijdu později. No a ještě jsou tam podle mě jako, jako jeden důvod, jestli se prostě člověku ta, ten druh práce chce dělat nebo ne bez ohledu na ten výsledek. A hmm. já, já to, to jsem říkal jako strašně dlouho. Já jsem říkal jako když do, do Prahy tak na prezidenta. Jako mě, mě se vlastně mě se do, mě, a to říkal říkám takový, jako, fakt jako s velkou nadsázkou, ne, mě neberte vážně. Já jako kdy, kdybych si mohl vybrat mezi hejtmanem a, a ministrem, tak si prostě vyberu hejtmana, jo. To, hmm. to, to, to je podle mě ta práce je jako zábavnější naplňuje mě to a nedokážu si to ne, si to nedokážu představit, ale kdybych si měl vybrat, tak prostě určitě si vyberu pokračovat v té práci hitmana, dává mě to mnohem větší jako smysl pro mě a nedokážu říct, jestli jsem vlastně schop, schopný vlastně dělat tu celostátní politiku, protože spousta lidí mě do toho jako přemlouvá, ale já si uvědomu svoje limity a ta... Jaký máte limity? A no například na té krajské úrovni je ta politika taková, bych řekl, klidnější, je, taková to, je to taková nepolitika vlastně. No, neděláte, a... neděláte tolik nepopulárních věcí, nemusíte zvedat daně. No, tak zvedáme jízdy třeba, rušíme spoje dopravní, my si taky užíváme ve zdravotnictví, každý krok je nepopulární, ale nejsou tam takový ty tlaky, že po nás by chtěla nějaká zajímavá skupina, to nebylo kolobisti, ale že prostě nějaký jako silný jednání s odborářem a podobně například. Hmm. Tak, takových jednání je opravdu málo a já, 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 nevím, jak bych se v takových situacích prostě... Jako bojíte tato, se té konfrontačnější ano. té uh, politiky, té vyostřenější? Nebo no, no to, spíš ne? takové té vlivové, jo, že protože vždycky, když máte na, na starosti nějaký rezort, tak je tam vždycky nějaká zájmová skupina, to teď nemyslím jako špatně, ale prostě stavaři tady chtějí něco a tady odboráři chtějí něco a nevím, myslivci. Jo. Jo, je, to, je to složitý a já nevím, jak bych v tom obstál. Já tady tohle na kraji jako dělat, dělat nemusím. Za mnou nikdo vlastně nechodí, že chce nějaký zákon. No, chodili za, vá za vámi Řada politiků, nevím, z KDU ČS, někteří jistě, novináři, analytici, chytráci z řad, z řad obyvatelstva a tak dále. A říkali, zachraňte, zachraňte KDU ČSL, je to potřeba, nikdo jiný tam není. Vy jste ten jediný, kdo může zvednout ty preference a tak dále, což asi je taky zavazující. že jo? No, je, A když jim je... na to odpovídáte, ale já to nechci dělat, je to asi složité. No je, a já jsem to říkal už před těma krajskými volbama, že se prostě může stát to, že uděláme dobrý výsledek, udělali jsme mnohem lepší, než jsme považovali za dobrý, a že v tom uh, případě se rozsvítí ten reflektor a se s tím budou muset nějak vypořádat. A proto já jsem na to nedokázal odpovědět, protože... Já tomu, když... Já tomu no. rozumím, ale, ale, pak jste na to odpověděl v celku, v celku jasně a s takovou, až jakoby emotivně, ale zároveň myslím, že jste to tady docela dobře vysvětlil, že prostě... Tak už jsem to tady, tady <laughs> ta, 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 pozice je vlastně složitá. Ne, a... ne, já, co jsem chtěl říct, tak Opravdu, jak kdybych do toho šel, protože jsem to měl hlavně nějak srovnaný, tak jsem to vnímal tak, že jenom kdyby se ve mně probudil opravdu ten spasitelský komplex, já tomu říkám, což ten politik vlastně do nějaké míry mít musí a naštěstí se to ve mně až tak jako neprobudilo. Ale, ale, mo, si, ale možná za dva roky nebo za rok? Je, je, je to možné. Možná budeme v jiné situaci, já jsem teďka opravdu svítil... Já určitě ten... budeme v jiné situaci. Já myslím, že určitě budeme. To budeme, to, to budem, ale záleží, v, v jakém stavu mysli a spasitelství ve mně se budu nacházet já. To, to co vy máte vlastně... A to je zajímavé, to spasitelství. To co, mi má, to, co vy máte vlastně podobné s tím Martinem Kubou, je ještě ta snaha oslovit uh, voliče hnutí ano, nebo nějaká taková... Uh, Podaná ruka, řekněme, možná kvůli čemu někdo se to vykládá i jako k hnutí, ano, což je samozřejmě jakoby složitý koncept. Vy jste za, za, v tom stejném podcastu, z kterého už jsem citoval, jste mluvil o tom, že vláda vlastně jela tu e, taktiku antibabiš a vyčítala s tím, že ji vlastně jedou po celou dobu, že s volbami, s těmi posledními z roku 2021, tahle taktika neskončila. Ehm, není to ale logické, není to vlastně na té celostátní úrovni. Prostě úplně jiné, než to je na té krajské úrovni. Je možné to tam nejet? Myslím si, že určitě to jde. Myslím si, že to mělo strašný význam a ukázalo se to v těch minulých volbách, že s ničím prostě vyhrajete volby. Ale myslím si, že po těch volbách měli komunikovat prostě se všema. A ono, jsme se dostali teďka do paradoxu, že tady máme na jedné straně antibabiš a ty krajské volby úplně natvrdo ukázaly, že tady máme prostě z druhé strany antifiala. Ti lidi, co si stěžují na antibabiše, jedou úplně natvrdo antifialu. A teď, teď jsou tady prostě dvě party, které jsou anti a není tady vlastně žádná strana, která by říkala, jako, my nekandidujeme proti tomu nebo proti tomu. My tady prostě nabízíme nějakou politiku a, a ta si myslím, že je dobrá pro lidi, co jsou orientovaní pravicově, středově. Vlastně jsme schopni něco nabídnout i jako těm lidem, co jsou spíš jak to říct, levicově orientovaní, prostě nějaká strana, která je schopná oslovit všechny a komunikovat se všem. Andrej Babiš říká, že je catch all party. No říká to, ale není, jo. Není, nevěříte mu? No, říká, říká, já jsem pro, pro důchodce a pro mladé, Karel Havlíček je pro, pro podnikatelé a pro živnostníky. No Přímá citace, jeho. No tak já, a, ano, já teď jsem schopný říct, jako kolik tady, kolik let je na politické scéně a už minimálně třikrát. Od, totálně, od roku 2013. No totálně tak 10 let, to chtěl říct, no, tak 10-11 let a totálně. Myslíme v té vysoké vystavení politiky, to, od toho založení je to 2011. Jo začali jako jasně orient, orientované pravicové alternativy pro ODS a ano potom to byla jako úplně jasně vysály. E sociální demokraci a, a, a komunisty a teď, teďka si prostě zahrávají na té, na té bych řekl, hnědší části politického spektra a ti se mění, jak jak potřebují. No, já, vůbec, já, vůbec se nevnímám. Já tomu to... rozumím. Já se, já se vlastně ptám i v souvislosti s tím, jestli, jestli ta, to, to, že jste řekl, můžeme být prostředové, můžeme být pro pravicové, můžeme být pro levicové a můžeme uspět s pozitivním programem. Mm -hmm. Tak jestli vlastně tohle to je na té celostátní úrovni, která je prostě vyhrocená a z mnoha důvodů do, do, do těch antipatí a do toho antifiali, antibabiše a, a co říká Tomi Okamura všichni, všichni známe a všechny tyhle ty vlastně často šílené věci, tak jestli to vlastně jde, jestli tam je, jestli tam je prostor pro někoho, kdo přijde, já vám nabízím uh, krevpot a slzy. Já si myslím, že to jde a myslím si, že to mohla udělat i ty strany z té stávající vládní koalice. A to je právě to, co říkám, že by se mě tam těžko komunikovalo a, a vlastně obhajovalo, že tady tři roky nějak jednali. A já ono, ono je třeba zajímavé a podle mě je to důležité si to zažít, o atmosféru v poslanecké sněmovně, protože tam je to opravdu jako, já nevím, dva fotbalové týmy a, a tam, když se podaří udělat procesní krok, kterým se nezařadí bod na jednání, když mi to úplně jedno, a tam ty poslanci mají radost, že udělali ať už z jedná z parta nebo druhá takový procesní věci a strašně to prožívají. A to je úplně jedno, nás to taky zbržďuje, jako ne, ne, neposouvá to žádné reformy nikam a podle mě je třeba úplně normální a my to děláme občas, že něco navrhne opozice, my to schválíme, že chtějí dát, hmm. na, nevím, do rozpočtu víc peněz na program rozvoje venkova, plácnu, to při schvalování rozpočtu, tak se o tom pobavíme, stačí na to jedna schůzka a tak když to je možné, tak to uděláme. A, a to, to se ve sněmovně vlastně nemůže stát, aby hmm. prošel, aby vůbec se zařadil bod na projednání. Jako, to jsou takové detaily, ale to vytváří tu atmosféru. A to u nás prostě není. A toto se tam dá úplně bez problémů skopírovat. A když spolu ty strany budou normálně se bavit, tak ono hmm. si myslím, že opadnou i takový ty ostrý střety a myslím si, že se to propíše i do té komunikace navenek. To není jenom o tom, jak máte nastavený program a hmm. jestli oslovujete zprava až doleva, ale jak ta strana vystupuje a koho oslovuje, s kým se baví. Hmm. A myslíte, že ta vaše zkušenost z kraje je uh, přenosná do toho, do toho parlamentu? Že, že tam kdybyste řekl, tak Andrej Babiši, Petře Fialo, Alena Šilerová, Zbiňku Staniuro a nevím další, Mariani Jurečko, zasedněte do lavice, domluvte se a oni by se reálně domluvili. Víte, jak vypadalo jednání o důchodové reformě u pana prezidenta? Petra, Petra Pavla, kde se nějak sešli, na něčem se dohodli, a pak proběhla tisková konference, a pak najednou tam byla špatná akustika, a ukáže se, že se na něčem nedohodli, nebo že vlastně všichni slyšeli něco jiného, a pak je to trošku takové celé trapné. To by bylo hodně trapné, a já si myslím, že do té stávající atmosféry, která ve sněmovně je, by to bylo strašně těžké to tam najednou jako vlamovat, ale hmm. myslím si, že jakýkoliv parlamentní volby a sestavení nové vlády. A vlastně nový složení té poslanské sněmovny, že tohle můžou přinést. Kdy tam budou stejní lidé, ve vesměs. No, ale myslím si, že můžou. Je tam stejný vruchování. babiš, stejný fiala, to je otázka, ale řekněme, že tam bude stejný fiala. Budou tam jako stejní lidé. Maria Jurečka tam zřejmě bude, uh, a tak dále. No, tak on tam možná bude úplně i jiný babič, jo. Tak uh, třeba přijdou zase s nějakým pojetím Ana, do, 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 hmm. do těch dalších voleb. Jo? Takže uh, myslím, že tam můžou být jiní lidi. Ale... No a z, va z vaší zkušenosti, uh, vy jste mluvil o tom, že. Um, se vám dařilo oslovit ty voliče hnutí, ano, nebo jakože máte nějakou zkušenost z toho, že to prostě je možné minimálně na té krajské úrovni. A, a, a myslíte si, že to je možné i na té celostátní úrovni? Že chápu, že Petr Fiala to má složité, protože ty, ty, uh, ty antipatie jsou prostě vyhrocené oběma směry a a za to můžu vlastně v podstatě všichni, jo, ale, ale že to prostě je možné, že může přijít nový předseda KDU ČSL nebo třeba vy za dva roky nebo kdokoliv a říct uh, s otevřenou náručí, mám pro vás ten program, vím, že uh, Andrej Babiš je taky fajn, ale zvažte to, protože u vás je to jednodušší. Můžete říct, Andrej Babiš tady nekandiduje, hmm. uh, nebude tady sedět, jsou tady tyhle tíňácí, Karel Havlíček by řekl juniorní půjčmi drátci možná. A ty, ty, tady, ty, ty tady, budou. Tak vol, volte mě, to je možná jednodušší, než když tam ten Andrej Babiš sedí vysloveně a je, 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 to o něm. Tak Andrej Babiš tam byl dva dny v týdnu a hodně se snažil na Jižní Moravě. A zahajovali celostátní kampaň krajskou u nás ve Znojmě. Takže tam, tam se hodně snažili a když tam nebyl Andrej Babiš, tak tam byla Alena Šilerová vlastně nikdo moc nevěděl, kdo tam kandiduje opravdu. Takže oni tam i osobně byli, nevím vlastně proč, ale, ale celkem na té Jižní Moravě záleželo. Ale já si myslím, že se budeme opakovat. Já si myslím, že to možný je, ale není to možný s tím, že jste tři roky nějak dělali politiku, nějak komunikovali a teď rok před volbama řeknete, pojďme to překopat celý. Já si myslím, že i nějaká snaha o to by tady vlastně být měla, ale těžko bude uvěřitelná. A podle mě vždycky ta příležitost to udělat těsně po těch volbách a říct si, pojďme tady v té sněmovně fungovat jinak, pojďme prostě komunikovat jinak, to si myslím, že jde vždycky. Když se vrátím zpátky ke KDU, ČSL, vy tady kandidovat nebudete, ale vy jste před volbami říkal, z toho sjezdu, který je teď o víkendu, blížícím se, musí jedno to křídlo té strany, a je tam řekněme progresivnější křídlo a řekněme konzervativnější křídlo, jedno z těch křídel musí být vítězně, respektive nevítězně, jinak to nemá smysl. Teď na předsedu kandiduje Marie Nurečka, kandiduje Marek Výborný, o těch dvou víme, je otázka, jestli bude kandidovat pan Čunek který tak ne, sice uspěl v senátních volbách, ale ne úplně uspěl v krajských volbách, možná je trošku uh, oslaben, uvidíme, možná víte víc než já, jestli bude nebo nebude kandidovat, ale každopádně to zatím vypadá jako status quo. Jako, jako to, co vy jste říkal, že je potřeba prostě, aby ta strana vykročila buď tím jedním směrem, nebo tím druhým směrem, že se to prostě nestane tak ono vykročení jedním nebo druhým směrem neznamená zvolení Grolicha nebo Čunka. Jo? E, ono to jde i jinak. Za mě, co je nejdůležitější, co se na tom sjezdu musí stát, tak aby byl zvolený do toho vedení jednotný tým, který hmm. nebude mezi sebou v tom předsednictvu řešit právě tady tenhle nějaký spor. A to si myslím, že se může stát, přestože... A to se A... může stát i pod někým, jako je třeba Marian Jurečka, který tam je de facto za ten status quo několikrát zodpovědný? Myslím si, že je mnohem reálnější varianta, že bude zvolený Marek výborný uh -huh. a strašně záleží, jaký si sobě zvolí tým a jaký mu bude navolený tým. Pokud se mu navolí tým takovýto klasický vyvažování, jo, že teda dobře, tak tam dáme, um, já nechci říkat z toho druhého tábora, ale nějak smýšlející lidi, ať, uh -huh. ať, tam, ať, ať se to vyváží, tak je to za mě jako úplně špatně. A to si myslím, že cítit uvnitř té strany, že. I když ty lidi třeba nejsou nadšení z těch kandidátů, tak říkají, jo, ale řekněte si, koho tam chcete. A my tam prostě musíme navolit ten váš tým. Vy jste za to zodpovědní a nemůžeme se tady hádat uvnitř. Hmm. Musí být jasný tým. A myslím si, že i například s tím Markem Výborným, ale v podstatě i s Marianem Jurečkou, protože on za tu stranu vedl v době, kdy vlastně nikdy neměl jednotné vedení, to je potřeba si říct. A podle mě i tohle, kdyby se stalo, tak si myslím, že by tu stranu řídil mnohem efektivněji než doteď, hmm. Ale musí být navolený ten svůj tým. Je, je, je to tak, že kdyby vy jste kandidoval, tak by Marek Výborný nekandidoval. To já nevím, to jsem byl být Marka Výborný. No, no je, je, to tak, že byste mu ohlašoval to, že nebudete kandidovat? Vím, že jste se někde, někde, sešli na nějaké pumpě nebo někde takhle a vy jste na mu... Motoristu. Na motorestu. To je v celku jedno. Jsme ale... Na tom stejný motorestu. Co děláte o nocích, je mi úplně jedno, ale spíš mě zajímá, jestli, jestli tedy to bylo tak, že skutečně to byla ta klíčová informace pro ně oba, jestli by do toho půjde k rolich, že oni by do toho nešli. Vzhledem k tomu, že oba dva, v podstatě Petr Hladík, mě jako nějakým způsobem označili, že by byli rádi, abych kandidoval, tak si myslím, že to pro ně byla důležitá informace, proto já jsem si říkal, nemůžu to po těch volbách natahovat dlouho, protože hmm. oni, oni s tím musí nějak naložit a nemůžu tu, hmm. tu stranu nechávat jako v nějaké nejistotě, takže pro ně to určitě důležitá informace byla. A když říkal, že větší šanci má Marek Výborný který už tedy předsedu před nějakou dobu byl, ale pak po té rodinné tragedii uh, to přenechal Marianu Jurečkovi později, tak um, on je spíš to konzervativnější křídlo, že? Nebo jako drobně. A no, já si myslím, že se dostáváme do takové paradoxní situace, protože když jsem, toto jsem... Uh, částečně jsme se o tom bavili s Marianem Rojčkou a ten sám vyslovil to, že On i Marek Výborný jsou vnímaní vlastně od strany jako ti liberálnější. Uh -huh. Přestože so, Marek Výborný, jestli se nepletu, tak předkládal ten návrh vlastně zapracování do ústavy, že například manželství uh -huh. pro všechny. Uh -huh. jo, ta manželství je svazkem muže a ženy. Ano, ano. A dneska už je vnímaný jako vlastně ten liberálnější směr. Já říkám, lidovci byl vždycky konzervativní strana. A, a, a schválně se na to občas ptám se, když mám nějaké debaty se studenty, tak se říkám, kdo vnímáte, že KDU, ČSL je liberální strana. No, nikdy nezvedne ani, ani jeden člověk k ruku, takže ale tak ta strana to je, to je, to je konzervativní. To je ale skoro až nejvní otázka při vší ústě, pane no, pan no ale mně přijde bizarní, že se to jako, že, že někdo uvnitř té strany hmm. se vlastně bojí toho, že i kdybych tu stranu třeba vedl já, takže budeme podle mě jako liberálnější než piráti, jako nejprogresivnější na, na celém světě. Jo? A, a ta retorika jako je zajímavá. Od těch lidí. Takže já říkám, tam, ať bude vlastně kdokoliv, tak si myslím, že to bude normální taková nějaká zdravě konzervativní strana, která prostě může v tom moderním světě normálně komunikovat, chápat ten život kolem sebe a být konzervativní, tak jak jsou třeba lidovci tady všude, všude po Evropě. No a jaká ta strana je tedy. Podle vás, omlouvám se, jaká ta cesta je podle vás v tuhle chvíli pro tu stranu nejlepší, aby se vrátila k těm preferencím, které byly prostě trochu vyšší, a nebyla to ty, nevím, 2-3%, které tak v těch celostátních průzkumech v poslední době mývá. Tak je to spíš ta cesta uh, konzervativnější, která je, uh, řekněme, že by třeba Markový výbor nebo byl navolen konzervativní tým, anebo, anebo naopak spíš cesta, řekněme, víc vaše, která je, jak říkáte, stále konzervativní. Ale trochu, trochu jinak byste smířili vější k, těm, k řadě těch, těch témat, která jsou, byť vy říkáte kulturně válečná, ona jsou kulturně válečná, ale pro někoho jsou prostě důležitá. Já si troufnu říct, že kdyby Markovi, Markovi Výbornému byl navolený tým z té jako opravdu ještě, ještě konzervativnějšího směřování, než je teď, tak si myslím, že by Marek Výborný to přece nedělal. Mm -hmm. Má, má vlastně, si myslím, něco podobného i u Mariany Rojčky. Já si myslím, že to teďka nehrozí a, a protože jsme se i bavili o tom týmu, který oni si představují, tak si myslím, že vlastně loví v podobných vodách, kde bych lovil já, za mě jsou to jako mladší lidi, nové tváře, kteří určitě nepředstavují ten ještě konzervativnější směr, než který je teď, proto si no, myslím, že... Ale vy jste nová tvář a vy tam mít nechcete. No, takových je, takových možná bude i víc, že, že třeba do toho teď v tuto chvíli nechtějí, hmm. ale to, ty argumenty bychom opakovali, co jsem říkal na začátku. Hmm, rozumím tomu. Čili z vašeho pohledu ta dobrá cesta je spíš ta vaše, to, jak vy vidíte KDU ČSL, než to, jak třeba Jiří, pan Pančunek vidí, vidí KDU ČSL. No, já si myslím, že se to trošku potvrdilo v těch krajských volbách, protože já už jsem to taky říkal, tu, tu levě tu nemusíte říkat. Ne, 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 že... <těž> <těž> chápu. Že vlastně my jsme to viděli i v datech, že prostě KDU ČS má nějaký potenciál, řekněme si, ať neříkáme liberálnější, konzervativnější, ale že má celkem velký přesah ke starostům a v podstatě i k pirátům, hmm. a že tam si můžeme šáhnout pro, pro voliče, když pominou strany spolu. Hmm. To, co můžou přinést do spolu a chápu, že tam jsem v úvozovkách tím ideálním představitelem já. Hmm. Potom byly názory, které říkali, že máme být právě ještě konzervativnější a tam, že máme ten potenciál přitáhnout ty voliče a pro ně je jednoznačně za mě ideální představitel Jiří Čunek, tou svou osobností, svou politikou. Teď byly krajské volby, Jiří Čunek podle mě nepřinesl nějak hmm. jako moc hlasů víc než, než minule, jasně senátní volby vyhrál v prvním kole a respekt. A my jsme prostě z nějakých tady, dobře, našich 15,5, ale potenciálu v české televizi ukazují 26,5%, a jsme udělali 40. A je úplně jasný, kde jsme ty hlasy vzali. Je to krásně čitelný, že prostě jsme vzali hlasy Pirátům, vzali jsme hlasy Stanu. A poměrně ve velké míře, až to pro nás bylo malém ohrožující, jak, hmm. jako, jak, moc jsme, jak moc jsme ty voliček nám přetáhli. Takže je vidět, že tady ta cesta je, tady ta cesta je a, a když se tím způsobem bude komunikovat a pracovat, jak jsme to udělali v Jižní Moravě, i se značkou spolu, a myslím si, že případně i se značkou samostatně lidovců, tak to prostě hmm. možný je. Když teď vidíte, jak uh, už v několika krajích vládne společně hnutí ano a SPD, Trikolora a Pro, to je taková ta jejich krajskou volební koalice, častá. Není to pro vás varovné? Je a jak jsem říkal o tom spasitelském komplexu, tak tohle je jako jedna z motivací, jo? že kdyby opravdu to tady začalo fungovat tak jako řekněme v Maďarsku, na Slovensku a podobně, tak to určitě by to byl jako jeden z těch z těch motivů, proč bych do toho já šel na ty celostatí. Kdyby celostati. to tady začalo fungovat jako, na, jako v Maďarsku, tak už bude pozdě, obávám se. To chceš spíš no, předtím ideálně. No, Já vím, ale záleží, jestli, vím, jak to myslíte, ale zase bychom se opakovali a... a já si pořád myslím, že i když vyhraje ano a bude tady vládnout CSPD, tak pořád doufám v to, že to tak nebude. A pokud to tak Jak, bude... Jako ta Maďarská cesta řekněme. Ta, tak, tak. Hmm. Jo, nebo nebo slovenská. Tady čerstvá a je vidět, co se dá udělat za rok, jestli se nepletu, jo, hmm. tak je vidět, co se dá jako udělat. Tak kdyby toto to, to tady startovalo, tak si myslím, že bych startoval i já. <laughs> to je, <laughs> kdyby to tady startovalo, tak bych startoval i já. Um, to je skvělé na billboard, mimochodem. No vidíte, tak si to musím někam napsat. <laughs> to si někam napište, ale zároveň jako vlastně ta otázka se znovu nabízí. Já vím, já vím, že znovu odpovíte jako stejně, a už je to stejně pase, takže to je vlastně jedno. Jenom jakoby vlastně člověk říká, jestli vlastně to není hazard s tou zemí. A já vím, že spasitelský komplex netrpíte tím teď tolik a je tam spousta těch argumentů, které jsou vlastně racionální pragmatické. A myslím, že pochopitelné z vaší strany. Zároveň Vyšší, vyšší dobro volá, nebo něco podobného. No to, to je prostě nespacitelský komplex, o, o ničem jiným to není. A, hmm. Ale já si zase uvědomuju, že jsme v nějaké situaci Já jsem přesvědčený o tom, že se bude kandidovat prostě vlastně spolu. O tom můžou být tady nějaký jako debaty, jestli ano, nebo ne, ale ano. Jo, ve finále to tak dopadne, jsem o tom přesvědčený. Jsem přesvědčený o tom, že je naprosto logický, že stávající premiér bude líderem tady této koalice a tam potom je to. A to vlastně... je dobře podle vás. Omlouvám se, že Petr Fiala oslaben teď potom nešťastném odvolání Ivana Bartoše a odchodu Pirátů z vlády a tom, jak se stal trošku takovým, jako někdo říká až memem, to, vy, to, to není vy tady, šťastné. To vy tady jako konstatujete fakt, který není úplně fakt, že je oslabený mm -hmm. tím odchodem, A si to nemyslím. Nemyslíte to, to? To ukáže se za měsíc, dva, za půl mm -hmm. roku, jo, toto jako fakt nemá smysl hodnotit teďka tady týden po, po akci, jo, to, to, to si myslím, že na to fakt brzo, to je jedna věc. A druhá věc je to, že jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. <laughs> tak já jsem vám skočil do řečí. A, no, ale myslím si, že jste to vlastně v podstatě na to odpověděl. Mě by zajímalo, má KDU ČSL budoucnost mimo spolu? Já. já si myslím, že určitě. Já si myslím, že určitě může to být, tak zase ta rovnice je podle mě jednoduchá, půjde se v rámci spolu, už vím, co jsem chtěl říct, má naprosto logiku, aby obhajoval premiér, který je hmm. teď premiér, Um, oni všichni ti marketéři vlastně budou říkat, teď by to chtělo novou tvář, jo, protože ta vláda ano, má v těch číslech jako nepopularity je prostě hodně nízko nebo respektive v nepopularity vysoko, takže by to chtělo jako nějakou novou tvář, chtělo, chtělo by to nějakým způsobem na tom zapracovat, ale v tom politickém světě asi vůbec nedokážu představit, že by, že by teď z nějakého důvodu jako skončil stávající premiér, když zase za mě věcně, bavme se o popularitě a to, jak to zkomunikují, ale, ale že by se tam děli jako opravdu jako průšvihy, jako že by tam se stal takový průšvih, jako že by měl jako rezignovat, to tam, to tam jako nevidím upřímně. A tak si myslím, že se to, to je scénář, který se prostě nestane. Ale může se stát to, že spolu volby prohraje, že se tam že se to rozsype a prostě tam budou tři opoziční strany, které budou fungovat teď samostatně a každá si bude hledat nějakou svou cestu a nějaký svůj příběh a, a tam jako si myslím, že je velký potenciál. Mm. Přijde váš čas. To já nevím, jestli přijde můj čas. Já nevím, jestli přijde můj čas. Já jsem to trošku zmínil z vašeho pohledu tedy a to mě vlastně překvapuje, protože moc takových hlasů mám pocit nezaznívá. Premiér není poškozen tím, co se stalo okolo Pirátské strany, okolo Ivana Bartoše, okolo digitalizace stavebního řízení, údajných kmotrů, kteří znovu ovládají ODS a chtějí se dostat k zakázkám na, na ty IT systémy a tak dále. Tohle je něco, co nepoškozuje tuto vládu, nebo nebude poškozovat tuto vládu, řekněme, až, až do těch voleb. Já si myslím, že tato kauza bude žít ještě týden, dva možná a budeme žít zase něčím jiným. Hmm. Jo, to, to jsem právě říkal, že jak se staly někde, krajské... Někde jste to říkal. Po tom, potom, co, potom, co byly krajské volby, tak tak skončily povodně. Hmm. po tom, co se odvolal Ivan Bartoš, tak skončili krajské volby. Už vlastně nikoho nezajímá, že někde už hejtmaní domluvení jsou, noví někde ne. To, to tak jako probublává úplně minimálně a najednou se řeší jenom, jenom situace kolem vlády a Pirátů. A, a, ono se tak, taky, a to se bavíme o horizontu asi jednoho týdne, a takže teďka tady máme nějaký čas, kdy se nestalo něco dalšího, ale v horizontu dvou týdnů se určitě něco stane prostě. Hmm. No, takže to podle mě jako strašně rychle zapadne, bude strašně záležet na tom, jak ta vláda bude fungovat, bude strašně záležet o toho na tom, jak to, jak tu digitalizace stavebního řízení uchopí, jestli tam v nějakým krátkodobém čase najdou opravdu nějaké alternativní řešení, jak se to vyřeší, hmm. to, to, to prostě bude důležité. Z, z vaší zkušenosti z, z jeho moravského kraje bylo to s tím digitalizovaným stavebním řízením opravdu tak špatné, jak uh, komunikovali někteří ministři této vlády, a teď ještě stále komunikuje i premiér, anebo jak se Piráti a Ivan Bartoš a další lidé, jejich příznivci řekněme, brání, že vlastně to začínalo fungovat a proto byl Ivan Bartoš odstraněn, aby, nevím nevím, ODS lízla smetanu a podobně, že vlastně to nebylo tak zlé. Za mě to bylo úplně tristní a bylo to tristní úplně od začátku a fakt to, že se spustí úplně nový systém, který totálně nahrazuje ten předchozí systém bez jakýkoliv zkušebního uh, provozu. To, to, se neděje ani s účetním systémem u nás na dědině, když jsem tam dělal starostu, měl jsem jednu účetní, tak by si nedokázali říct jako od zítřka máš nový účetní systém a v zaběhu se to budeš učit a už, a fakturuj a už, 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 dělej účetnictví. To, je, to je, to je prostě nesmysl. To, to, od začátku to byl nesmysl a sám jsem byl překvapený uh, během těch prázdnin, to se zase řešilo víc, tak jsem se víc informoval uh, o těch lidí, co dělají i na našem krajském stavebním úřadě, který je až to odvolací řízení drtivě většině, takže to na něho nepadalo nepadal hned, ale tam byly takový fejly, a který to mnohem víc komplikovali a tu práci prodlužovali, že jsem byl fakt překvapený, že jako nikdo si nevyhodnotil, že je to tak špatný, že se to vůbec spustilo. To... No, ono se to muselo spustit kvůli, tomu, kvůli těm evropským penězům. Co že? říká, no. Kvůli, no tak, Ivan Bartoš tak, tak opakovaně argumentoval, vy mu nevěříte. No tak jako pokud se to teďka zastaví a půjde se v papírové formě, tak se to asi nemuselo. <laughs> Tak to je otázka. Jestli to třeba nebude pak problém, že jo? Ale zároveň, um, on často argumentuje tím, že se to ladilo. Že se to pomalu vylaďovalo, že se ty chyby opravovaly, uh, že ten systém se prostě zlepšoval a zlepšoval a zlepšil by se někdy. A že to bylo hlavně o hodně levnější. Že oproti těm miliardám, které to mělo stát, to stálo ty Že to nefunguje, hlavně, že to bylo levnější. No, tak ta argumentace taková byla. No, já ne, tady nebudu obhajovat argumentaci Jana Bartoše. Mě spíš zajímá, jestli to pro vás je relevantní argumentace, nebo jestli prostě to, jak vy říkáte, to, co zažívali vaši úředníci na tom krajském stavebním úřadě, nebo aj, i na jiných stavebních úřadech, tedy, jestli to vlastně bylo opravdu tak zlé, ale tak říkáte, že to prostě bylo tak zlé. Za mě se to mělo odložit od prvního první, mm. říkalo by se dobře, tak Bartoš to nezvládl k prvnímu sedmí, ale prostě se to mělo odložit o nějaký čas a mělo se to jít zkušebně a, a tak měl prostě si vyjednat podmínky při Evropské unii na odložení termínu. My jsme už měli tolik případů, například u jakých dotací a podobně, ty termíny se tak často posunují, že si myslím, že je to prostě hratelný. a To, já, já, ten argument prostě, prostě neberu. Hmm. A zároveň bylo, bylo, tedy dobře z vašeho pohledu, že Ivan Bartoš vládu opustil a Piráti tedy taky, byť ty, je, ta argumentace je tam různá, jestli byli vyhozeni Piráti, nebo, nebo jestli to bylo nahraditelné, každopádně to už, je, to už je zahrané. Je to správná cesta ze strany premiéra? To, to se fakt nedá hodnotit jako v tom krátkodobém horizontu, to, to fakt ukáže část tady toto. A strašně záleží nejenom, že se ten krok stal, ale jak už jsme se tady bavili, tak ono vlastně pokud mu to nějakým způsobem uškodilo premiérovi, tak ne, že to, že navrhl odvolání nebo odvolal Bartoše, ale jakým způsobem. Hmm. Takže tam jsou takový strašný detaily. I to, že potom Lipavský vlastně vlastně v té vládě zůstal, to je zase game changer tady v celé... V celé, v celé takže Zrádce pro někoho. No, já to tak nevnímám, ale, ale v tom příběhu to prostě je, jsou určitý kapitoly a je otázkou, jak ten Fial napíše ty další kapitoly tady toho příběhu. Vy no. jste měl Piráty ve v krajské vládě. Byl jste s nimi spokojen, no, se My jsme měli naprosto bez problémů fakticky spolupráci. Takže nehážete všechny piráty přes polovu? Ne, ale já si myslím, že tady opravdu ta digitalizace obecně je pro piráty to je možná nejsilnější téma. Hmm. A tu nejsilnější kompetenci, kterou jim všichni věřili, tak oni to prostě nedoručili. To prostě nedoručili myslím si, že to s nimi zůstane. A fakticky si myslím, že to, že Piráti tak propadli v, v krajských volbách, protože nějak dopadli v evropských volbách a my jsme si říkali, a. a i ani oni nečekali, že budou mít 13,5% na Jižní Moravě, jak předtím, že budou vlastně rádi za polovinu. A my jsme se už tak, že když jsme se naťukávali o tom, jak bychom mohli sestavovat tu radu, tak jsme prostě počítali s nějakým tam poměrem, teoreticky jak to přicházelo v úvahu, že budou asi na hraně té volitelnosti, ale že zůstanou skoro 2% pod čarou. To nečekal nikdo a podle mě to bylo stavební řízení, protože ta kompetenci, kterou ti piráti jim všichni k ním zhlíželi, tak tam se ukázalo, že tam úplně selhali. A to se vlastně začalo projevovat až po evropských volbách a ty krajské volby byly první, kde to, kde to fakticky schytali. Napříč republikou, protože tady bylo vlastně, vlastně bylo jedno, jak pracují na Jižní Moravě, s námi na Vysočině, tam jako rozumní piráti, o kterých dobře pracovali a nedostali se. A není problém, že celá ta báda nedoručuje? Jste zmínil, Piráti nedoručovali, vláda je nepopulární, všechno a tak dále. Není, to, není tohle ten hlavní problém. Spolu udělalo 40% na Jižní Moravě. <laughs> no ale v těch evropských volbách víte, jak to bylo. A, tak a, tam a ty 20, a ty 24% úplně to stejné, co ano měli na Jižní Moravě. To bylo 50-50. No ale to furt mluvíte o Jižní Moravě. A já no. a... Ostatně zmínil jste, že už jsme dva týdny o těch voleb, nebo že už jsme nějakou dobu o těch voleb, že, že můžete líp zhodnotit, co tady zafungovalo. No. Tak co to tedy pro vás rozhodlo, že to bylo těch 40 Já jsem to říkal na začátku. Já tady v říkám, jsem to říkal, ale tohle jsem už říkal dokonce i u vás na začátku, že to všechno vystříháme. En, super, tak. <laughs> tak <laughs> nemusím mluvit o tom. Um, um, podle mě to je důležité, co rozhodlo u nás, že jsme udělali tak nad očekávání ten výsledek. Je, je prostě to, že my jsme prostě opravdu komunikovali se všema, komunikovali jsme strašně dlouhodobě a že jsme nedělali kampaň poslední měsíc, ale poslední čtyři roky. Jo, někdo si z toho se mě dělal srandu, jo, že, že komunikuju vlastně moc a že nedělám nic jiného než PR, ale Základní poučka politická je, že kampaň do příštích voleb začíná prvním dnem po těch volbách. Hmm. Už to, jak se projevujete v těch prvních povolebních rozhovorech a podobně, to už vlastně je, je ta kampaň pro ty další volby, jak, na, jak vás ty lidi vnímají, jak reagujete na tu situaci, ať už když prohrajete nebo vyhrajete. To, to všechno je strašně důležité a myslím si, že my jsme spoustu těch věcí dělali a já třeba, když jsme by to bylo třeba tři čtvrtě roku, možná půl roku do voleb, tak jsem si říkal ty, jo, ale my jsme předtím. Minulýma volbama, my už jsme tady půl roku natáčeli každý týden nějaký video a měli jsme tady tenhle formát, tenhle formát pro ty volby, a my teď nic nemáme. A pak jsem si řekl, no jo, ale já už tady rok dělám podcast, já už tady uh, točím videa s panem Kšiltovkou já nevím, tři tvrtě roku, a my už ty formáty máme a děláme je dlouhodobě a fungují, a my nemáme důvod vymýšlet něco nového. Hmm. Takže uh, to, to si myslím, že, že taky dost rozhodlo, že že ta komunikace prostě byla pravidelná a vlastně celkem jako dobře dělaná. No vy jste se ostatně i v té komunikaci marketingové, řekněme, billboardy a tak dále inspirovali Uh, jeho hnutí ano, že jo, ta Andrej Babiš je třeba revností nebo něčím podobným. To teda si nemyslím. Ne? No Jste, jste no. si jistý? No, jo. Já jsem to slyšel v nějaké komunikaci, respektive v diskuzi marketérů, že snad některé barvy, taková ta uh, uh, zelená... Uh, tu Andrej Babiš nikdy, tu křiklavou zelenou, hmm. Andrej Babiš použil na jednu svou knihu a nikdy se to nepropsalo v žádné kampani. On hmm. má nápis na jedné knize, měl křiklavě zelený a možná hřbet té knižky zelený, ale kampaní nikdy zelenou neměl a přijde to jako jako bizarní, že jsme jako odpisovali od Babiše. A to já neříkám, ne. to já neříkám, opisovali. Ne, Ale ne, jako myslím si, že jsme se fakt neinspirovali u Andrej Babiše. Hmm. To, že, to, že ta kampaně je úplně jiná, to, to jo, a možná, že je moc a, a že není hezká, o tom se kyně bavíme, ale... To byla výrazná. No, ale jako určitě nebyla to inspirace. Ta kampaně nemusí nutně být hezká, hlavně když bude asi funkční. Že? Ona to měla, tuhle barevnost měla jedna slovenská strana. Saska, jestli to říkám dobře. Hmm. tam ta měla takovou jako zelenou s tou tmavě modrou. Dělal prchal, ne? Co nevím. Já si myslím, že jo. No. Ale nevím, zase nevím, jakou roli tam hrál, protože vždycky prchal se podle mě trošku přeceňuje. Um, vy jste zmínil, že je třeba dělat uh, kampaň cel, celoroční. A že vlastně i tenhle ten rozhovor už je trošku. Je celoroční, cel, pořád. pořád celo volební období. Tak. tak když premiér po těch volbách říkal, že vlastně my jsme nedělali celostátní kampaň, jako by to bylo něco pozitivního, a tím vlastně vysvětloval, proč spolu ve většině míst neuspělo, uspělo. vy jste uspěl a pak ještě uspělo na jihu Čech, kde tady uspěl Martin Kuba spíš jako ODS. Je tohle ta chyba? Že, že, vlastně ta, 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 celostátní kampaň, to zastřešení tam nebylo. Je otázka, si vám to paradoxně třeba zrovna vám to mohlo i pomoct, že, jo? že jste nebyl spojován s Petrem Fialou a s těmi neúspěchy, za tím, co Andrej Babiš mohl dělat celostátní, protože opozice celostátně se asi dělá jednodušeji než, než vládní kampaň celostátně. Určitě je to tak, že vlastně v tom politickém marketingu používáte to, co pomáhá, to, co může pomoct. A vy jste to vlastně tady popsal, že je že Babiš na tu notu hrál, protože jim to celostátně pomoct mohlo. Myslím si, že ta celostátní komunikace ze strany spolu jako nebyla v té chvíli věc, která by nám pomohla, jo, hmm. jako těm hitmanům. My jsme třeba měli jednání. A ti lídři za spolu ze všech čtyřech krajů a tam nám vlastně bylo nabídnuto nějaká grafika celostátní, koncept vlastně to použili ve středočeském kraji, to myslím použili a i v tom libereckém kraji to nakonec použili, ale nabídli to, my jsme řekli, jako ne, my půjdeme svou cestou, nijak nám to nevnuco, a řekli jasně, chápeme, nebylo to nic, žádná jako vlastně nepříjemná debata, ale nabízeli to a chápali, že, že, půjdeme svou, svou vlastní cestou a věřili nám, že to uděláme jako nějak dobře. Takže ta nějaká nabídka tady byla, protože u někoho to má smysl. A, hmm. ten, a ten někdo to využil, protože je, je to mohlo posílit. My jsme byli v roli, kdy jsme potřebovali. A já jsem to s nadsázkou říkal vlastně i panu premiérovi. Já jsem říkal, že nechci ve volbách porazit Babiše, ale fialu, že chci tady mít lepší výsledek, než hmm. on v parlamentních volbách, kdy porazil ano, což se nakonec povedlo, takže my jsme vlastně mířili. Víš, než, kam, než, kam vlastně, než, než co dosáhlo spolu na Jižní Moravě v parlamentních volbách. Takže ten přístup je úplně jiný, než když hmm. kandidujete například v rámci spolu v libereckém kraji. Hmm. Tak uvidíme, jestli za dva roky ten váš čas, váš čas a spasitelský komplex a přijde. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji moc.